malej objektiv. Co? Hodně plodíme. Tak vidíš, jak to půjde. Skákat, vole. Já už skákáno. Míra má králíky, vole. Jo, víš, to jde samo tomu. Já ty hluchy, ty já prostě, když jde mít zámezí, když je mít zámezí, tak to vypnu, protože zbytečně. Já se bavil s Ludskou, vole. Já vím, já vím. Ale Honzíku, je to ten stůl. Pojďte do tří rukucí. Vec si na lajny. No, já jsem viděl, do prvního gólu jsem viděl a pak jsem šel pryč, to říkám, tohle má cenu. Do 12. minuty. 50. hele, měl by se to překvěl. Jo, v pohodě. Nebylo o čem. A to bojím zbraně na půl pinu ještě možno. Havlíku, pojď! Dobře, Honzík, pojďte kluci, výborně, pojďte, Pájo, vylez! Výborně, Agi, Ani. Bojujem, kluci! Výborně, pojď, Honzíku! Pájo, zapoj se! Dobře, Maxi, pojď! Maxi, znova, pojď, to je ono, Maxi! Pojď na něj! Dobře, kluci, dobře! Hraj. Golman. Pojď tam. Golel! Dobře, Tomáši. Maxi, bojuj! Pojď, Maxi, to je pro tebe. Pojď, Golman. Pojď, Luky. Agi, musíš, vidíš, jsi daleko. Lukáši, to je škoda. To je výborný. Maxi, dí, Maxi. Maxi, zabojuj trošku. Dobře, Luboši, pojďte, stojíš, Tomáši, stojíš! Dobře, kluci, vidíte to, Tome, musíš běhat, on ziskovaný za hráče lidi nevidí. A kdy máme hráče? Říkal jsem, že k ní budu zdala čárou. A kdy už? Míro. Ten do, nechpadně tohle, ale. Upadne. Upadne do nohy zkus. Lubo! Můžeš, Míro! To je ono. Můžeš, Míro! Výborně! Super, vůbec mi to nevadí, perfektní, Tome. David, kvědu, Davidku, kvědu. Hej, to je ono, výborný. Tomáš, jde mu to. To je ono. Do nohy. Snažíme se do nohy, máme to vrátit. Dobře, nevadí. Ale Tomáš klidně může hrát, Tomíku. Když to takhle, to ti Tomáš zhraje. Pojď, Maxi! Dále na Davide, zkus taky po zemi. Dobře, Agi, pojď. Dobře, Agi. Dobře, to bylo. Jak to bylo, ale? Výborně, hodně malej. Tak, klidu. Tomáš kopne, Tomáš to dá. Míro, 4. Míro. To umístím ještě. Jo, jo. Tak ta pětka, jestli nejde zatím pravý, jo? Ten zimu do strany. Je, je. Tak. Můžu si dále na tartan, jo, prosím. Páju, páju. Aki, obsadíš. Pojď, Míro, výborně. Pojď. Pojď, pojď tomu, Tome. Výborně, Míro. Tome, můžeš rukou. Výborně, Míro. Jo. Hopná, střídáme, pojďte! Máťo, pojď na chvíčky! Máťo, vzadou, teď! Pojď už! Kluky nenakopávej to, zpracuj to, pojďte kluci přihrávat! To je ono, Mára, zvedni na vole, jo? Tak si začni! To je ono, no, to je ono! Máme na FIFO! Vlastně, Máťo, to je ono! Skvělá akce, bomba! Pojď, Herpájo, pojď se na prosudka! Herpája, pája! Krásný balon, nevadí. To výborně, výborně. Pojď, Pavlíku. Ty to musíš. Tada. Tada. Pojď, pojď. Tak, Liku, nebo. Pojď, Maxi. Bomba, bomba. Pojď. A jde. Neboj se, Maťo. To je výborný. Čelem, ne bokem, jo, Fifo. Pojď, Gumáš. Tak. Pojď, Maťo. Jirka má vpředu. Nádhera, Jirko. Maťo, neboj se toho míče, on ti neukousne, pojď. Jdi, jdi, jdi. Jirka, pojď, Jirko, pojď. Výborně, Jirko. Hraj ještě, hraj. Hraj, hraj, hraj. Hraj, jde malé, hraj. Jirko, potáčí se bokem. Útok, přidáme útok. Až tady, Maťo. Ale pojď se, jdi tam.
Tomáš, to je škoda. A Piško, to je tvůj hráč, ale. Hraj! Pojď! Ještě pojď, Filo! A vy, vyvez to! Výborně, Luky. Máro, pojď sem. Pojď sem, má ti doprava. Řekni si, Filo, to je ono. Nebojte se, kluci. Filip, Filip. Výborně. Výborně. Tome, výborně. Dobře, oba. Tak. Lukáši, kam jdeš? Výborně, pojď, ale. A to je ono. Hodně levou. Lukáši, když je roh, ty běží, jde jít v rámci. Jirko. Filipe, ne. Matyáš, jdi dopředu. Matyáš. Jirko je tady, Jirko. Předu. Počkej, počkej, počkej. Fifo, Jirko, Jirko, jdi k němu šlapningu, jak udělej. Ne, ne, ne. A to je ono, pěkně zahrát. To je ono. Kuba, Kuba. Výborně, oba. Jirko, to je ono. Jirko, došlo do kolečka. Honzíku na druhou stranu. Tady máte, Kuba, nepropadí mi tady. A ještě na něj, ještě na něj. Krásně, pojď, pojď. Jirko, zahrát, zahrát, Jirko, zahrát. Každý máme hráče. Dobře, Davidku, zkus po zemi, ho? Dobrý. Pojď, Honzíku, pojď, Honzíku, dopředu. Luky, komu to je? Lukáši. S tím hraješ? Ne, ne, ne. Filipe, pojď sem na stranu. Paťo! Dobře, dobře. Kluci, a každý si jen hráče. Hází aut, každý máme jedno. Kubo! Wow. Kubo! Fifo, jdi dopředu! Jděte dopředu teda! Váš čas, Zara! Pojď se ale zpátky! Jirka! Zara, Zara! Kovaně, dobře Jirko! Zdra, zdra, a ty máš! Dobře, Matyáš, ty! Máro! Míro devátá, jo? Jo, jo! Hoří kulíp! Jděte si, Máro, ještě! Tome, hoď si to hraj, hraj Tome! Jdi na něj, Maťo! Výborně, Tomáši! To je ono, hele, neboj se, hoď si to hraj, jako jsi hráč, to je jedno. Tenda, tenda! Je tvoj, nenego! Autěj, pojď! Dobře, Míro! Tendo, znova, znova, znova! Výborně! Dobře, Honziku, dobře! To je ono, kluci, bojujem! Dostaň to, dostaň to. Pojď, pojď, Filo, pojď! Podívej se. Ten do pět. Filipe, hráče. Lukáši, nemůžeš takhle, máš tady hráče. Jdi do pravý. Jsou mě Luky. Výborně, výborně. Udrž to, udrž to, udrž to. A před branku. Dobře, krásný. Nádhera. Kubo, musíš štít. Pojď. Před brankáře. Pojď, Kubo. Už to tam natlačte, Míro. Tak, Míra. Pomož si, pomož si, tak. Ne, ne, Aneško, lepší. Na toho Tomáše, jo. Přesně na Tomáška. Výborně, já jsem myslel. Hraš to. Luboš, Luboš. Tak. Skvělý, skvělý. Nemáš hráče, Lukáši. Zvedni hlavu, vole. Filip, Filip! V klidu, klidu, to je ono! Filipe, kam běžíš? Pryč! Hezký to bylo, Luboši, nádo, dobře Tomáši! Střídáme, Kuba, stůj, stůj, Tome! Kuba a Lukáš, pojďte dolů. Ale Filipe, levý obránce, dva útočníci. A hraje. Pojď už, Míro, pojď už! Jděte do nich, jděte, jděte, Honzi, neboj se, makej, makej, to je pojď, pojď! Výborně, máš jo auty. Filipe, ještě tě hledu. Filipe, a už jdi do brány. Jdeš do bránce, levej. Dobře, Tomáši, hajo! Kluci, pojďte rád dopředu taky. Hajo, vytáhle. Max!
Jdeme v klidu, pro sebe. Lidi, jo, do stran. Každý máme hráče, Pájo. Pojďme do lény. Pavle. Pojďme do lény, pojď do lény. Evo, no, a už jí. Tak jdu proti, evo, no. Aleško, bomba. Pomalu, Zendo, pomalu. Výborně, hrajem, hrajem, bojujem. Míro, výborně. Brigo. Hezky to bylo, kluci. Tomáš a Aneško, výborný, dobře, Míro. Výborně, Tome. Pavle, lepší. Pojď, Pane. Dobře, Luboši. Pavle. Počkej, můžeme bojit nový, počkej. Míro, 14, jo. Dotlaže! Výborně! Nevadí! Jo, krásná brána! Auty! Jo! Dobře! Co? Podívej, kdo nehašale! Lepná, střídáme! A už pak! A znova, jo? Nakupávej, přihrávej! Hadi! Bez rukou! Matyáši! Bez rukou, jo? Čistě tělem, jo? Ale výborný, pojď! Tak jako se nebojte hrát! Dolejny, dolejny! Maxi, pojď! Jdi, Maxi! Fimbo, hraje vždycky ten, co hraje od branky, jo? Maxi! Jde, Maxi! Jirko, výborně! Výborně, Maxi, dobře! Pojďte hrát, pojďte! S tobou! Tak, to je ono! Dobře, Máťo, vidíš to, co jsem ti říkal? Hráč, Filipe! Pak, Matyáš, dobře! Pojď, hodí, pojď rád! A ty myslel jsi to dobře, nevyšlo to rozpoň. A je ono, naše výhoda. Výborně, Matěj! Dobře, jde! A druhá! Ruka má Tome. Jo, hej! Dobře, dobře to bylo! Maxi, pojďte, dobrý balón! Dávej, dávej, nemůžeš do ruky! Ale jo, pojď, Maťo! Furt! Dobře, pojď hrát, pojď hrát, Maxi! Máš čas! Maxi, hraj! Jdi do něj, Maxi, do něj! Maxi, začni běhat! Čeho se bojíš? Nádhera! Jo! Matyáš je skvělý! Tome, nevadí, pojď, pojď, Tomáši! A jdeme hned! Zpracuj! Pojď, Matyáši, běhat! Pojď, Matyáši! A čas na video! Výborně! Tak! Hráče, Filipe! To je ono, Jirko! Maxi, pojď! Jelí. Pojď, Maxi! To je ono, Jirko! Jirko, bomba! Znova, vystřel! Pipo, máš hráče za sebou, jo? Nežmi, nežmi! Každý hráče, nežmi. Každý hráče má! Matěj, jdi blíž, Matěj, musíš blíž, tak! Filipe, koho máš? Tak! Máš, pojď se prát! Blíž, pojďte, ale pojďte, každý hráče jednoho, každý hráče! Pojď, pojď, Pájo, lepší! Pojď, Pavle! Jděte tam, jděte! Promíč, promíč! Pojď, pojďte do! Netoč, netoč! Max! Hej! Vypadává! Hejdi si ho. Dále, Pájo. Matele, hráče. Otočte. Krásně, Pavle, výborně. Honzo, zapoj se. Zendo, vrať se. Honzo, pojď. Honzíku, stojíš. Honzíku, zpracuj si to. Agi. Nádhera. Pojď, ale. Agi, Agi. Dobře, Fílo, dobře. Pojď, Pájo. Zendo si poslední vědom. Dobře, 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 výborně. Každý máme hráče. Jemu, Máťo. Za něj jdi, Filipe. Rozhrádka, Máťo, pojď si pro míč. Máťo. Máťo si pro míč, Máťo. Pojď s ním. Vrať mu to. Pojď, Filo. Matyáši, poslouchej. Nikope, pojď. Proč to nenarazíš? Vrať mu to. Musíš to vrátit, aby to bylo rychlý. Filipe. Tak se to být rozdíl, Filipe. No, šup. No. Jdi před branku. Podry si to, neboj, pojď. Dobrý, Máťo, stoj. Stoj, Máťo. Proti mi čudíš? Zendovi přijde.
rychle startuj, bude přidávka. Pojď, pojď! Si vyběhnou! Dobře, Kuto, škoda. Tome výborný, Tomáš. Tendo, ještě zpátky s Tomášem, hele. Dobře. Dobře, kluci, dobře, pojďte hrát. Pojď! Pojď, Tendo, pojď! Pojď! To je ono, pořád, ještě! Lidi levu, to je ono! Dobře! Do práci dáme, výborný! Maťo, vrátím se tomu klukovi, no? Tomáš, pojď to kopat, pojď! Máš druhá, klidně, dílí! Tak to je ono! Levá! Rychlejď! Máro, je to pomalý, pojď rychle! Jo. Dobře, Máro, rychle! Výborně! Pojď, pojď, Kubo! Nech ho, pojď! Sledujte hru, vystoupě mimo, pojďte hrát, jedem! Kaďte, Kubo! Čechina dorostl, ty vole. Přichytal, vole. On prý dva byli pod vlivem, jeden jim zvracel v autobuse ještě. Vím, to byla sebranka hrozná, to jako... To bylo tréninkový. To bylo, ale víš jako, co, to připadlo jak včera. No, ten jeden ten byl rychlej, ten Brazilec. Já bych zase říkal, to bylo normálně. Já bych se ztráta času, vole. Jdi, umale! Dobře. Ne, myslím tyhle stejny. Ty Vodňany porazili Vimpernu. Na Bolíně to bylo. Bolíně, ty porazili Vimpernu. Výborně! Tak, dobíhá. Jasně, výborně! Výborně. Hezky, to je ono! Pojď dopředu už, přihrávka s Pájou. Ty Vodňaj! Zdenku, nechoď k němu, ale! Paulík. No, to byl. Zdenku, ty mu... Filipe, jdi tam vedle Kuby. Ty lidi si nastřelou, ne? I sem lepo. Normane, takhle jít. Normane, ty na ně budeš mluvit, ty na ně budeš křičel. Ne zátové, ty na ně budeš křičel, ano? Jo? Tak jo, postavu. To správně. Tak to máš. Hele, sem pojď Tome víc, sem pojď Tome. Tak. Tebe proti Filipe, proti jdi! Hezky. Filip. Dobře, pojďte. Tak a znovu, běháme. Tomáše hledáme, hrajem. Ty budeš mít tady na té straně. To je ono. Dovol. Krásný. Pojď Matěj. No to si vem. Výborně. To je ono, vidíš, to vrátíš. Pojď to ještě. Ještě. Je to výborný. Ještě. Hoši dobrý, ale perfektní. Máme hráče. Každý máme hráče. Každý. Tomášu do prostoru. Klopi, nemůže být nad sebou. Tomáš! Útočí musí! Výborně! Tak a útoč! Lukáši, kde jí máš? Filipe, kde? Okay. Dobře, Lukáš, dobře! Výborně! Přihrávka, Max! Maxi, bojuj! Maxi! FIFO, dobře, pojď dále! Tomáš, dobře, kluci, to je dobře! Dobře to myslel, FIFO, ale nevadí! Kluci, každý! Hraju. Dobře, Tomáš zabojuje. Znova, Pája, pojď Tomáš. Pájo, lepší. Pojďte, Rákuči, pojďte. Hrajte. Hej, děj ty sám. Děj sám. Pavle, běj. Pavle. Tomáš. Tome, nádherný balón. Dobře, Davide. Tome, pojď si tu super. Dej si pryč ten kužel. Filipe, mu bude sprintovat před bránu. Ne, takhle ne. Už jen se jim vole, počkej. Už jen bude položený. No a to je jejich trenér. To je ono. Tak si říči za lajnou. Tak mu tam postav, ty vole, koukáš na něj. Vole, ještě. Jo. Tak mu tam pomož. To bylo na volno. A ještě hrajem. A každý hráče, vylezem na něj, kluci, hned vylezem. Co mi, Tomáši? Jirka, pojď dopředu trochu! Jirka, pojď! Jirem, pojď, jak chceme balón! Pojď, pojď, Luky! To je ono, vidíš to? Hraj. Jde ono! Tak, pojď. Asi pojď
dopředu. Naše palácka je tvoje. Pojďte tam, pojďte. Ještě. Pošlíte spolu. Dobře, Máťo, krásná klika. Říkám, ale běhá. Honzo, hoď to, hraj normálně. Sobě. Honzo. Honzo. Hraj. A Tomáš, Tomáš. Krásný. Pájo. Jinaš. Tomáši, nádhera, skvělý, Davide, výborně. Hraj, hraj. Tomášku, pojď, pojď, pojď. Dobrej, Luky. A za ní. Spouštěj jí po lajně. Hraj, hraj, Tome, hraj. Pojď, pojď, Tome, znova. Hraj, hraj. Hraj, furt, hraj. Pojď se nalezem do tady. Tome, pojď, pojď na rozbění. Tomáši, pojď! Pojď, taky! Tomášku, pojď! Nech to, Tomíku, nech to, Tome, nech to! A Lukáš hodí. Pájo, zůstaň. Tam furt lezeš. Filipe, najď tam! Filipe, najď tam! Pavlíku, Lukáš, krásně! Výborný kluci, pojďte, pojď! Hraj, hraj, hraj! Dobrý, Maliau, nevadí, pojď! Hopa, si dáme! Pojď to, šup! Tohle si mohl dát. Dobře, Tomáši. Hraj, hraj, Tome. To je ono, je toho makaný. Pojď, Tome, furt, pojď, obíhej. Filipe, kam furt běháš? Tome, Filipe, hraješ obránce. Ukáši tam furt. Dobře! Pojď Filipe dolů, pojď na křídlo. Pryč! Dobře, dobře, kluci, auty! Utrni se! Tome, s tím!
Tomáši, ty ještě jdeš v brankaře. Tomáši, v brankaře. A ty už, to je jim teda. Aj, jdem to do něj. Dobře, kluci, do lejny. Ne, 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 ona. Metr zanechává zrát. Ještě, ještě, Lumane, ještě. Ještě, pojď. Pojď, Tomíku. Ne, pojď. Nic, Máťo, v piči! Jiro, to vyhá hráč, jo? Luboš, ani si hráč, jo? On co jde? Pojď, už to vyhle! Už tady, už tady! Tak! Piči! Dobře to bylo! A to Míkovi to dej. Kaši ti za něj, za něj ti! Za něj, až nemůže hrát! Pája hraje! Mifo, říkali jsme si, že házíme a tykám. Tak už tam neházíme. Volajně, Tomáš! Dobře, FIFA! A vy! Výborně! Výborně, Matěj! Ty pošku, to je můj. Pojďme! Bo, Kubo! Káši! Káši! A Dioma! Pojďte, kluci! Proti Dio! Pojďme, Matěj! Honzo, jdi do toho šílu! Neboj se tu průnikovku dát! Tome, si běhněte do těch dír! Kubo, pojď! Kubo, pojď! Dej mu to! Nádhera! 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 Kola si to! Připrav si to, Tomí! Čí? Jo, nevidí. Tome dopředu, Tome dopředu. To je ono, nevadí mi to. Dobře, Mati! To je ono. Paulík! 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 Máme, máme. Do ruky! Pojď si to hraj! Pojď si to na zem a hraj! Dlouhý. Tifo, nepus! Výborně! Hrajem furt! Od sebe, od sebe! Jděte do nich sem do! Pomalu na něj! Nádhera, nádhera, Tome! Maťo, ty je to cizí volnictvou! Pojď, Maťo! Dobrý! Pojď, Tome, pojď! Tome, pojď! Váste, váste! Všichni pojďte! Tome, furt, pojď! Pojď, Tome! Pojď, Tome! Po zemi, na vědě, jak zvedí hlavou! Pojď, tady Tifo, pojď! Pojď, Luky! Hej, nevadí, nevadí, máme, máme, když tak, jo? Přidáme Pája a... Máš tam to Míka, šup? Přidáme to, tak, mača, přidáme. Dělej, do nohy mu to máš dát. Nahera, nahera! Ještě mu to dej, Mati! Na zem a já až tam to máš. Nahera, ale. Pozdiv na míři, papojec, ale. Ještě to narvi. Dobře, Kubo! To je ono. Tomáši Cílec. Tomáši Cílec. Krásně, Lukáš. Maxi, pojď, pojď. Maxi, pomožím. Výborně, FIFO. Výborný. Ještě. To je ono, Maxi, to je ono. Máš čas. Maxi. Zendo. Makej, makej. No, dobře, Tomáši, skvělý, dobře, Máťo. 15 si dáme, pojďte. Kuba, výborně, výborně. Hezký rok. Lukáš, Lukáš, hraje. Dělá, dělá, Máťo. Lukáš. Tak, tak, divadlo tady. Já tě řeknu. Odbane divadlo. Máš děcí, chlapče. Jsem si byl padělá alimenty. Na všechny. Pojď, Máťo. Dejte si, Jagi. Máš čas. Dej si, dej si. Nebo no. Maxi, hraj. Pojď, Filo. Pojď, Tome. Maxi, Maxi. Luban, Luban, Luban. Pojď, Tome. Pojď, Vítku. Fifo, ven si bundu. Fifo, bundu. Ani. Tak jdi mu to, hoď. Pojď mu to. Adi. Pojď, Maxi, před ránou! Maxi, jdi před ránou! Můžu dát lagátku teda. Dobře, Davide. Dobrá, Zendo. Agi, Agi! Lukáši, máš jel sebou! Pojď, Lukáš. Dobře, ještě se výborně, Lukáši. Výborně, kluci. Dobře, Maxi, pojď! Dej do tře. Na mě nekoukej, tak, výborně. Dobře, to zkusil. To je ono. Couvni!
Tak jdi do brány! Maťo! Maťo! Výborně, výborně! Výborně! Pojď do brány! Kusí! Oho! Celá brána odkud! Pojď Tome! Nuba, s Davidem! Davide, vpědu, jo? Vpědu! Sám a Mírou si dej, s Mírou! Pak si bojuj! Tak to vem, ale! Tak ale to! To vem, dělej, kapatiáši! Výborně, Filip! Luba, nepůjdu Luba. Dovol si. Tak tady, tady. Zaber. Tělo, výborný Tome. Znova. Jenom na jinou lídej. Jdi do lejny, Máťo. Jdi. Jdi do bránce, to už není normální. Pojď, ale. Přijdáme. Pojď, Filipe. Ne. Agi, neboj se. Máťo, zůstaň na té straně, Agátka tam je. Jdi si promíč. Bo. Majo, ten je tvůj zadat. Hele, Aneška, Míro. Pojďte, kluci, ještě dáme gola, pojď. Hrajem. Odložte se. Pojď, když smítí, tak by mohli ty fotky být dobrý. Pojď, musíš větší ránu. Dobře, to je ono, pojď. Kubo, hraj. Dobře, Kubo, pojď bojovat. Pojď. Pojď, Al, byl faulík. Malý, ale on vám se, pojď, jde. Kdo říká, že tady do toho nebude kecat, no. Opravdu. To mě nevadí, pojďte hrát, pojďte. Ale, hezky! Pojďte, bojujeme ještě, pojďte hrát! Hrajem! Každý máme hráče. Pojď Maxi, pojď! Dobře, Kuba! Hraj, Filipe, vyjeď teďko! Pojďte na gola, kluci, ještě! Dobře, Kubo! Jirko! Dobře, Jirko! Dej mu to! Pojď, každý hráče! Maxi znova! Krásně, super! Majo, za tebou kolejně! Pojď, pojď Maxi, pojď rád! Pojďte rád, pojďte! Filipe! Kde vítáš? Pojďte Fifovi pomoct, pojďte! Osmička! Přilezte na ně kluci, pojďte hrát! Pojď, ty tam nej! Dobře! Tak tam Tomáše! Neboj se míče hrát, neboj! Brankář! Pojď! Pojď! Tome, pojď! Honzo! Honzo to bylo! Křik? Ještě můžeš teď konit. Takový facet můžeš nechat. Výborně. Kubo! To je hráč! A zase nemáš hráče! Brány! Výborně! Jde do brány! Jo! Vidíš to? Připravi si to na nohu! Jenom poslechnout! Akorát, když to uděláš, tak musíš dát dlouho. Ale zde zpracuj to dopředu a hned někomu přihraj. Dobře. Tyrávka. To je ono. Dobře, Jirko. Krásně. Honzík. Pojď, Matěj. Máš čas? Nenech toho střílet. Ten to proti. To je ono, hraj furt.
Výborně, Matěj. To je ono, Maťo. Dobře, Jirko. Dobře, Jirko. Maťo. Pojď, Maxi, to je balon pro tebe. Pivo, sám. Úplně se. Jde v klidu, tak. Každý je, Matěj. Dendo. Matý se gadá. Dendo, Matěj, prosím. Tak. Zada, Maťo, zada. To je ono. To je ono. Maxi, hraj. Výborně, Jirko. Krásný. Hezky to bylo, všichni jeli. Maxi, proč ale nehraješ? Hezky, znova! Ještě Zendo! Výborně sehraný. Maxi, pojďte běhat, Kubo! Už mu tady. Krásný, škoda. Hezká! Jde, to se chytá tohle! Tak chytej, Honzo! Super! Matyáš je nevíc, ale víš co, Matyáš? Dobrý.
Vem ty tašky už. Hraju mají nebo co? Máme! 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 Máme!